Já mám teďka před sebou usměvavou Aničku Smutnou. Anička je ze Strážnice a je to cymbálová muzika Demijohn. Tak Aničko, chceš vidět, co se tě budu ptat? No to bych ráda věděla. Tak se ti první zeptám. Kdy jste vznikli? My jsme vznikli, už je to asi 10 let, co naše muzika funguje. Nebo soubor vznikl před více než 10 lety a k tomu se navázala vlastně i muzika. Aha, já jsem zapomněl ten soubor. No a Demijohn, proč ten název? Jo, tak to já přesně nevím. Naši muzici asi o to pořád vedou spory, že se jim to zdá příliš veselé, ale já myslím, že to je hezký název a že to vyjadřuje, že se té muziky i bavíme, že to neděláme jenom pro muziku, ale i pro zábavu. Tak vidím, že ty hraješ na klarinet. Je to klarinet? Je to klarinet. No a jsi zrovna taková vedoucí osobnost té muziky, jsem slyšel? To si nemyslím, to možná kluci tam vykládali. Já myslím, že vedoucí muziky je primáš Martin Kásek. No, ale že umíš pěkně mluvit. Tak to nevím. To máš dar určitě po mamince? Určitě po mamince. No a tak něco řekni o té muzice. Hrajete Strážnicko, to je jasné. My hrajeme hlavně Strážnicko a vydali jsme před rokem CDčko, které je právě zaměřené hlavně na strážnické písničky a myslím si, že i cílem naší muziky je spíš objevovat písničky, které už se moc nehrajou, které jsou třeba starší, ne ty klasické známé strážnické sady. Kolik je vás? No my se pořád tak nějak jako doplňujeme, někdo odpadá, někdo se přidává, teď je nás momentálně 7. Máme 2 klarinety, takže jsme tím trochu jako netypičtí. To je velká skupina. To je velká skupina. Máme velkou dechovou sekci. Jo, tak jich představ. Řekni to rychle na kamerku. Kdo tam je s tebou v té partii? Kromě mě hraje na klarinet Vojta Juřík. Vojta Juřík a potom je tam kdo? Pak máme primáše Martina Kláska, na violu hraje Radim Mikéska, na basu Tomáš Pavlík a na cymbál hraje Zdeňa Nenička a ještě s náma občas hrává Mira Můčka jako terc a teďka máme nového člena Kuba Můčku, taky terc. Vojta Juřík, to je ten známý herec, ne? Jiný Juřík, myslím, nebo jak se jmenuje, toho ani neznám. A když Vojta, to je taky takový herec, to jako možná uvidíte, že to je herec. No a dneska tady v Břeclavě ukážete, co? Budeme hrát Strážnickou, budeme hrát i něco z toho CDčka, hlavně strážnické sady. Aničko, a co vás čeká teďka? Vánoce budete někde vystupovat? Nebo na Silvestra máte nějaké? Myslím si, že tam máme nějaký vánoční koncert, to je nějaký dobročný koncert ve Strážnici, kde se budeme na něm podílet, ale jinak jsme něco speciálního nechystali. Aničko, jaké máš muzikantské přání? Myslíte v cymbálce? No. Demijohn. Přání pro cymbálovou muziku Demijohn, tak aby nám to ještě dlouho fungovalo, aby jsme hráli rádi. A tvoje přání? Moje přání, tak aby se mě dobře hrálo, aby se mě dobře solovalo. A zpíváš také? Já moc nespívám, já mám totiž alt a všechny písničky jsou pro soprána, to já jako nezaspívám, takže já... Ale máš úplně hlas jak maminka, no, úplně, teďka to poznávám do těch uší. Já právě vždycky klukům nedávám, oni hrajou všechno prostě pro chlapy a já bych chtěla zpívat taky, ale to nezaspívám v těchto ani ne. Tak já děkuji Aničce Smutné, klarinistice, cymbálové muziky Demijohn, vítaj a nech se vám to tady vydarí. Taky děkuji. Ahoj. Lidičky.